Dělám lékaře 35 let, dětského chirurga v dětské nemocnici v Brně na Černopolní ulici. A kde jste se dostal k této zálibě? Prodejce. Prodejce ne, ale spíš je to koníček, práce s dřevem mě velice baví, uspokojuje a odpočívám si od své náročné profese, protože dělám vesměs ambulantního chirurga. Je to takové docela někdy duševně vyčerpávající, takže práci se dřevem si do určité míry relaxuju, pracuji od dřeva. A učím se to pátým rokem a už jsou za mnou vidět docela i úspěchy. Lidem se to líbí a mám to už udělané docela dost, takže se snažím to prodávat a na odbyt to jde. Prodávat, business. Business, tak nějak, ale to je, není to na zbohatnutí, je to jenom vyloženě na pokrytí nákladů. A když vás budu chce někde propagovat, tak kde vás najdu? Najdete mě ve Tvarožné, což je malá výska 12 km na východ od Brna. No a nebo na telefonním čísle, svoje stránky ještě nemám, internetové. Ale máte výborné výrobky a já si myslím, že je třeba to propagovat, takže já vám... Myslím si, že si zřídím, asi v brzké době si zřídím internetové stránky, na kterých budou moje výrobky zveřejněny a bude tam i cena. Cena? Ano. Ta cena je důležitá. No, není to příliš drahý, opravdu to je, no, to jsou jenom výrobní náklady. Já vám blahopřeju a držím vám palce. Děkuju.